Dnešní první model vám představí Anna Lukačovičová, která je také autorkou společně s Anetou Kleinovou. Tento pestrobarevný model nese název Novodobá sněhurka. Nyní přivítejte Petru Zvoníčku, která vám představí šaty Leony Kopovské a Anety Prokopové. Šaty nesou název Letní sen. Následující model nese poetický název Pavo. Navrhla ho Kristýna Klovačová společně s naším návrhářem Martinem Jurkem. V šatech můžete vidět Terezu Štěbrovou. Následující šaty pochází z dílny Ireny Křížové a Markéty Večeřové. Šaty nesou název Labutí královna a v šatech se představí Terezie Březíková. Šaty, které nám uzavřou první polovinu módní přehlídky, navrhla Tereza Lapčíková společně s Anetou Linhartovou. Název tohoto modelu je Chess Dress Alice Madness Returns a v těchto šatech můžete vidět Dušana Věžníka.